Takže čaute, tu je Craig, zdravím vás pri svojho prvého let's playu na Mafiu 2. Takže presne idem hrať od začiatku. Sice som to už mal trochu rozohrané, ale tak čo pre vás neurobím. Keďže som to už raz, dvakrát prešiel, tak nejdem hrať na snadnej či ľahkej, ale na strednej a ťažko si ešte netrúfam. Ďakujem vám zatiaľ za lajky, za komentáre a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Nechám túto mega dlhú ukážku. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlast. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. To prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle! Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapi, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi dolů. No, že ešte jedna ukážka a ide na to. Dúfam, že to prejdem tak, ako som to Operace prešiel Husky. na ľahkej. Dobre. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No dobre, končím na to. Rád by som začal. Fajn, Skeleto! Headshotом. Střílej! Allora, traditori! Siete colpiti! Cacciano fuoco! Zitto! Musíme vyčistit ty balkony, vole! Furt nemáte dost? Neskôr budem natáčať Ustupujú. aj tie let's Přesunem play na sa. iné hry, ako som hovoril v tom prvom uvitačnom vlogu. Čiže napríklad na ten Minecraft, ktorom ten Rakencen by som chcel, ale tam to bude vlastne za provodom hudby a nie s tým komentovaním. Do prdele, pozor! Ale sem, Skeleto! Shit! Kurva! No, toto Řežu! A já! Ammacciarsi, resta a fare frecce nere prima che arriva le teste. Desátníku, tady sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. dúfam, že to neladuje. Idem FPS-ka. No, Tudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet. Bacha! výborné zase. Máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít. Hoď do toho okna granát. Náhoda. No, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb. Díky. To drží. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebude. Sice mi to bude potom zbytočné, ale tak. Aspoň niečo. Na schodě. Hele, makaroni, jdem pro vás. Bez urážky. Že som dneska nechcel. Bavíte se taky tak dobře jako já? Tak to byl moc dobrý střel. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Jsem hned za tebou. Krása. Dele. Mám ho. A tak zatiaľ to ide celkom v pohode. Ty dveře, Skeleto! Arrenditi, o gli faccio saltare il cervello. Výborne. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. Ale tu je. Zmizel. Kurev tady je. Koho to kurva zajímá? Střílej! A co snad dělám? Kdo vás Hej, učil víc střílet, střílej, min pitomci? kece. Ha, jak chceš, debile. Che successo? Solo un graffio. Ce la posso fare? Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se dovnitř. A kurva. Ty hajs. Vlez dovnitř, Skeleto. Tady střílíme. Fajn. Avo dei fascisti! Arrivano avo dei fascisti! Ottarono bozzi! Další, dole, u kostela! Tak do nich! Další, dole, u kostela! Dokončím teraz budete brať na podmienili, keď budete odstraniť hlavu, lebo si tým Tak do nich! strieľačke hrám do kapitolu.
skeleto! Masej dovnitř! Kašle, ja. Ah, Ammazzare tutti quelli che ci vanno. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ho sparato, Becciotti! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare! Ma è davvero Don Calò? Quella è finita! Cacetto, un congeco quando si marita come cucina. Siamo venuti all'imperare! Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Grandissimo! Sapete che potete fidarvi di me! Che ne dite, Don Calo, hlava Siciliánů. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Takže prvú kapitolu sme zvládli, ideme na druhú. Domov, sladký domov. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Aspoň, že raz šoféruje Joe a nie ja. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, ser medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv lepší než zákop. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonyho Sačiliho, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než tě odvedli. Pomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme